Šíl znovu vrací puk do útočného pásma. Ale Kometa příliš dlouho neohřála a Willem Burian s Tobiášem Handlem a Františkem Skladaným teď míří na druhou stranu a František Skladaný překonává Karla Vejmelku a snižuje na 3-2. Tak dobře zamířil hráč s číslem 20 a využil toho, že Willem Burian s Michalem Kulašim se tam pošťuchovali v předbrankovém prostoru Karla Vejmelky. Vypadalo, že domácí golman přesně nic neviděl. Tady Burianova přihrávka, tak on to byl Handl a Němec před brankou. Vlastně se tam právě